Takže ahoj, tady Haluška a já vás vítám u speciálu za 50, neboli spíš už 60 odběratelů. Jsem tady dneska s Verčou. Ahoj, tady Verčo. No a hrajeme hru, kterou ještě Verča nehrála, takže to budou takové ty první pocity. Doufám, že se bude bát, protože hrajeme vampíry. A seš takový ten survivor, že Ano. skoro nic nevidíš. Tak Ano. pojď za mnou, vidíš mě? Ne, nevidím, jo, vidím, Jo, dobrý. bojíš se? Ne, vůbec. Ne, jak to? Tak pojď zakempíme se někam do baráku. Jau. Co pak? Když na tebe bude útočit takový neviditelný týpek, co bude mít na sobě jenom černé to brnění, takové to kožené, tak ho zabij, jo? Není to nějaký problém? Ježíš, fuj, jsi se lekla. Ano, to je účel. Budou ještě další, to. Jo, to je náš, to je náš, to je dobrý, to je v poho. A máš, jak máš, jakoby to, tu gold nuggetu, tak tam máš obchod, když to otevřeš. A každé kolo, které vidíš, jakoby, prostě napravo máš takovou tu tabulku, kde No. máš, kolik je survivorů, kolik je vampírů a kolik je zombíků. A kolik máš peněz a kdy startuje další runda. A každou rundu tak dostáváš, tuším, 10 goldů, plus za zabití zombíka 2, myslím, a za zabití vampíra 10. A z toho si potom kupuješ lepší meče a podobně. Takže jestli jsi šla za mnou, já Jsem bych šel tady. možná někam, kde je hodně lidí a kde je hodně zombíků, protože na těch já si vždycky ze začátku farmím ty many. Tady je nějaký fight. Tak jdu sem. Jo, tady je vampír, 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 vampír. Jo, zabil jsem vampíra. Kde jsi? Oj, ty jsi mi ztratila. No, protože ty jsi Jo, tady někam, jo, seš. tady. Tady byl vampír, kterého jsem zabil. Aha. A zkus hledat nějaký barak, kde je hodně lidí. Já vím, že... Jo, já vím, kam jít. Pojď, Ježíši Maria, vampír. Je vampír, chcipni, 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 chcipni. Chcipni, chcipni, chcipni. Jo, je po něm. Ne, to je další. Já mám málo životu, já se musím vylečit. Tyka fajtíš? No, jako. Pozor na životy. Ježíš Maria, podívej se, Zombíci. kolik jich je. Ještě je v pohodě, zombíci. A na těch se právě farmím, jakože vždycky gemy. A A za to se proč jako potom... se bijou navzájem ty? O, kdo? Ježíši Maria, se Ježíš, bojím. tě se berou. O, zombíci se spawnujou. Aha, jsem mrtvá. Jo, tak teďka seš vampír a musíš zabíjet všechny survivory, já jsem taky mrtvej. A to si ještě neviděla, některé úplně epické efekty, které tady jsou. Se teprve možná snad budeš bát. Takže... 25 blood. To je krev a jak klikneš na ten redstone, tak si můžeš něco koupit. Já potom... Jo, já půjdu na místo, kam jsem původně chtěl jít, ale nějak se mi to A nepodařilo. počkej, já vidím teď světlo všude. No, protože seš ten vampír. A Aha. musíš zabíjet ty přeživší. Mně to přijde něco jako hide and seek, akorát že... A jak je mám zabít? Tím vampír fangem. Prostě tou slzou. Jo, a když klikneš, když nevíš, kde je nějaký survivor, klikni na ten redstone, klikni na ten oheň a to ti na zemi ukáže takovou šipku, kde je nejbližší hráč. Tady jsou dva. No, samozřejmě, že mě zabili, protože je tam VIPčko, že jo? Takže to potom nejde, no. Ježíš Maria, co to je za efekty? Já tady dělám teď oheň všude. No právě ten oheň ti ukazuje, kde je nejbližší hráč. Tím Aha. směrem máš jakoby letět. Bojít, co chceš. A tady jeden blbeček. Toho dám, toho dám, toho dám. Jo, mám killa. Já mám Vampire Kills 1. Já momentálně mám Vampire Kills 3, docela slušný, a Human Kills 1. Jo, tak tady někdo umřel. Vím, že tady jsem umřel i já na tom místě. A tady jsou, takže asi koupím... Klasicky si vždycky kupuju tady toto, to mi dá jakoby druhou řadu srdíček. A toto, což mě dá healing. Proč to potom uvidíš na videu. Tak a můžu je tady teďka trošku pozlobit. Jo, myslím, že jsem jednoho zabil.
Druhého jsem Chci zabil. taky, nech mi taky někoho. No, tak další třetí už mě zabil, no. Takže momentálně mám Human Kills 2, aha. Takže tě zabil tak si úplně jakože pryč, nebo co? Ne, tak jsem zase se spawnul jako vampír. To je prostě, mně to přijde úplně jako hide and seek. Prostě. Sakra, on mě zabil. To. Tam jsou tři v tom baráku. Já vím, tam jsem byl úplně na začátku, jak jsem se spawnul jako vampír. A ten, co má to ironové brnění, tak je VIPčko. Což mě docela štvou tady ty VIPčka, protože oni si hnedka z začátku můžou koupit dobrý meč a dobrý brnění. Takže je to takový trošku, mě to přijde lekce pay to win, no tak. Ten malý zombík, to je no ten s tím enchantovaným, to je VIPčko a to potom jako je docela hard, no. A jsem si nekoupil tu svoji sestavu. Že by dal tak tři arény, asi. Co ty na to, Verčo? Jako oni jsou docela dlouhé, no. Hezky, ten tady kempí, tyjo, nemá u sebe ani meč. On má meč, ten svůj dřevěný. Tyjo, tak to se divím, že vydržel tak dlouho. Týpek s dřevěným mečem, tady se shiftem kempil. To je... Fakt, tyjo. Bez komentáře prostě. Ale já vím, kde jsou ty týpci. Já taky vím, kde jsou ti týpci, ale oni jsou moc dobří. Nejsou, jsou tam ještě... Fuj, jsem se leka úplně. To si ještě neví, já ten nejstrašidelnější efekt, co tady podle mě je. Ten prostě stojí za to. Teď tě zabiju, teď tě zabiju, teď tě zabiju, teď tě zabiju, teď tě zabiju. Já tady killuju ani nemůžu. Sakra, on zase zabil mě. Já jsem seka z toho, jak oni tady jak jsou tady ty efekty. O jo, já jsem ho zabil, tyjo, jsem ho dorazil. Ty, to snad není pravda, víš kolikrát já jsem ho tam šel zabít? A ty jsi ho zabil? Místo mě? Já ho taky párkrát hitnul. A nevím, kde on je, tady prostě nejde vidět přes tu hromadu těch zombíků. Čtyřikrát jsem tam šla. Ho zabít jako a ty ho zabiješ nakonec potom. To víš, no. To snad není možný. Ale či pořád ještě žije. Či toho Skype? Můj? Tvůj? Já můj. Taky bych si mohl dát nerušit, to je taková začátečnická chyba. On se dožíral zlatým jablkem. Teďka je po něm, je po něm, musíme ho dát. Ho dáme. Ne, já ho nevidím. Teďka je na ledě tady, pobíhá. Aha. Tak to je jako poslední, jo? Takže teďka mu docela jako si myslím, že ubírám. Jo, tady to je. To je poslední. Je. Počkej, jdi se neme tě. Hajzlíko, jeden malej, mrňavej. VIPčko, pitomý. Jo, a zase jsem ho dorazil. To snad není možný. Ale ještě někde je. Ještě nikdy já nikde. Já jsem ho zase hitla, už ten se, že jsem ho zabila já. Ale víš, kolikrát jsem ho teďka já hitoval? Snad, že teďka furt buchal. Tady je. Někde. Okay. Jo, tady je bitka. Někde. Tady. Takže to v baráku. Jako... Toto je poslední. Jo. Jinak natáčíme to zhruba v 11 hodin večer. Takže, jo, a zase jsem ho dorazil. Jsem mu dal jednu ránu a bylo po něm. Fakt jo. K se podívej do chatu. Takže já mám Human Kills 5 a Vampire Kills 3 za tuhle tu hru. Já mám Human Kills 0 a Vampire Kills 1. Jo, takže my dáme asi střih. Takže střih. Takže my jsme zpět a jsme na jakoby druhé mapě. Mm-hmm. A Verčo, pojď když tak za mnou. Jo, a co si mám koupit teď nebo já? Potom já ti řeknu, když tak. Abych jako, si tady, kupuji, počkej, ztratil se mi, pojď zpátky. Ježiši Maria. Tady, za tebou. Jo, vidím. Doufám, že tam někdo půjde do toho baráku. Pokud jdu správně, jo, ne. To je jiný ještě. Fuj, ježiš, to je hrozný. Bojíš se? Já jsem se lekla. Tak já jsem se ztratil, no, to není tady ten barák. Ne. Jsem zase ztratila. Jo, tady jsem. No tady seš. Jsem. Jo, pojď za mnou a snaž se mě nestratit, prosím. Tady motáš. Tady jsou zombici. Pojď killovat. Já slyším dveře, takže tady někde je někdo. Jo, tady je ten barák, jo, nalezeno. Verčo, pojď si za kempit, ať ještě nezabijou. Vidíš mě? Ne, nevidím a jsou tady zombíci. Už mě vidíš?
Ne. Ty jsi teďka někam utekla. Já jsem utekla úplně. Kam jsi utekla? Tady bylo. Já nevím. Tady je ten barák, kde bývá hodně lidí. Kde jsi? Jsou hřadnice. Moc tady není, ale... X minus 52. Minus 55 zhruba. A Z 163. Já 52, takže tudy. Čekám, ty jo, vampír před dveřma. Já si musím koupit ten. Kup si když tak ironový meč pro začátek. Ten je levnej a je to. No. Jseš tady? No. Já tě tady nevidím. Ironový meč? Počkej. Jo. Mám ho. Co to bylo? Vampír se nám tady snaží dostat. Přes okna. Nám sem lezou. To je bestie, ona nám zničila barák. Ta nám zlé. Nějaký skály? Aha. Ne. Tak seš asi trošku jinde. Co pak, bojíš se? Zombíci tady po mně jdou. Ty jsou nejlepší, já to je dobrý. Já nic nevidím. Na zombicích se právě máš farmy. To je. No a teď jsem X0 jako. Úplně. F3. Ježišimaria. Toho se bojím i já, když jsem to hrál už milionkrát. Ježišmarja, kde jsem to zabloudila? X23, takže úplně jsem někde pryč. X minus 50 zhruba. A teďka se ztratil i já ten barák. Já tady bloudím, prostě nic nemůžu najít vůbec. Musí vypadat vtipně pro ty. Ježišmarja, vampíry. Já jdu tady za nějakým fightem, takže já teďka taky ani nevím, kde jsem. Ne, tak už není fight. Já prostě chodím, pak si někam zakempím asi. Hele, minus 90, takže jsem to přešla, počkej moment. Já jsem teďka... Počkej, někdo mě hituje. Vampír. Jo, jinak, abych se vrátil k tomu, má to být hlavně speciál za 50, lomeno 60 odběratelů. Jo, to je asi nejlepší efekt, co tady je. Ne! Ne! Aha. Proč jsem mrtvej? Tak jo, no. Mě asi zabili, no. Chtěl bych vám teda moc poděkovat za tady to krásné číslo, jo. Krásně to stoupá. Taky hlavně Verči poděkovat za podporu a podobně. Mm-hmm. Není záč vůbec, jo. A všem a... My jsme strašně rádi, že jsme našli takový talent, jo. Když si vzpomínala ty začátky, jo, přes ten e-mail. No, to byly faily, takže jako... To posílání, komunikace, moc to ne to. Ten první barák, ale ten nebyl zas tak hrozný jako. To je... No super, jsem mrtvá. Já už dávno, no. Kolik jich je? Kaj to je 6, tyjo. A tady běhám jen tak. Takže jsem zabila jednoho zase. Já dva. Jednoho vampíra jsem zabila. Já dva. Jinak doporučení, když je někde hodně lidí v baráku a ty nevíš, jak se za nimi jakože dostat tak, aby tě nezabili, tak rozbijej okna. Tak co? Můžeš rozbít okna. Aha, víš to. Jako ten survivor nemůžeš, ale jako zombie, jako vampír můžeš, ale jako survivor ne. Jsem čekal, že tady někdo bude a není. Kaj jsou všichni. Tam, no mě to blbě ukázalo předtím bez tak. Nebo já jsem blbě šel. Aha, tady je. Jo, to je trapak. Ne, počkat, jich je tam více, jo. Jo, tak já zkusím se vloupat tím oknem. Ne, tady nedošáhnu, to je dobrý barák pro ně. Blbej pro mě. Ne, tam prostě se nedostanu. Takže já se koupím to mé klasické vylepšení. Tak. A to je co? To je... To ti hnedka řeknu. Aha, tak neřeknu, už to skončilo. Protože vampíři vyhráli. Zabili jsme všechny ty. Mhm. Takže jo, tak já bych dal teďka zase střih a pak bych dal ještě jednu hru. A pak bych to ukončil. Takže střih. Takže jsme zpět a... Verčo, stůj. Mm-hmm. Stůj. Jo. Já jdu, toto. A vidíš mě? Jsi za mnou? Ano, vidím tě. Tak já se pokusím dojít k tomu baráku, kde se běžně tak jako kempí. Už tě nevidím, jo vidím. Ale ztracíš se mi. Jo, dobrý. Tady. Zhruba. Ej, bacha, je tady ten vampír.
Ne, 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 ne. Ha, ty zvuky jsou hnusné. Maria. On někam utíká. Kde je? Já jsem tady, mě tady chvíli je ten vampír. Vrať se kousek zpět po té uličce. Mě možná zabijet, jo. Ne, dobré, zabil jsem ho. Pojď za mnou. Tady jsem. Já si jenom vezmu lepší meč. Tak. Ironovej si když tak vem. Mhm. Počkej. Mám si teďka kousek od toho spawnu těch, víš, vampírů, tak. No. Jo, a pojď za mnou. Doufám, že jdu aspoň trošku správně. Pořád jsi za mnou? Jo. Mm-hmm. Tady. Ježíš, kde jsi? Tady, ježišmarja, tady. Za tebou. Tady. Jo, tady, dobrý. Tady jsem na nějaký týpek šel. A tady v tomhle z tom baráku? Ne, to ne. Je tady vampír. Kde? No někde tady byl. Asi teďka blbě skočil, takže nevím. Ježíš, to nejde. Nevidím vůbec. Je tady na... Já jsem teďka šel trošku... teďka jsi byla nade mnou, pojď tady zase dolů na tu střechu. Jo, a tady? Tak tady v tomhle v tom baraku se běžně kempí. A pojď tady. A drž když tak shift. Proč? A protože se shiftem nejde vidět tvůj nick, takže ti vampíři neuvidí. Ale já asi půjdu killovat zombíky. Oni tady kousek jsou, až tam budou. A tady vím, že se hodně jakože často kempí. Aha. Je to takový dobrý barák. A jako, proč je jako dobrý? Jakože tady hodně často chodí ty VIPčka a podobně. Prostě takový zvyk a jsou tady kousek ti zombíci a je prostě takový dobrý. A ani nevím proč, ale chodívá se tady. Mhm. Minus 94, 178. Dobře. Co počítáš? Koukám se na souřadnice a zapisuju si je. Kdyby se ztratila, jo. Ježiši Maria, vampír tady kousek od nás. Jdu po vampírovi, který tady lítal. Aha, dobře, vampír mi zdrhnul. Je tady zombík u baráku. Jo, dorazil jsem ho. Skrá. Já tady když tak pobíhám po okolí, aby to nebyla nuda na video. Mhm. A já prostě kempím. Tak můžeš jako taky to, ale já se bojím, že by se ztratila, víš. A už to tady znám to okolí. Já právě vůbec. Jak to můžeš jako znát, když je taková tma? Já už to znám po spaměti okolí právě tady toho baráku. Tak a tady bývají občas zombíci někde. Spawnutí. Tady vylezu na střechu a... Ale... Co pak, bojíš se? Bu bu bu? Ne, jako je to napínavý, no. To strašidelný. Jinak teďka jsem ještě uvažoval. Napište mi když tak do komentářů, prosím. Aby, jako jestli byste chtěli livestreamy z nějakých miniher třeba. Protože bych chtěl začít dělat, měl jsem jeden a to byl tak trošku fail, ale... Chtěl bych dělat livestreamy z miniher, tak mi napište, jestli byste teda chtěli a jestli by tam někdo z vás třeba přišel. Budu velice rád za komentáře a budu velice rád, když tam bude třeba aspoň takových 5-6 lidí. Takže o to bych vás chtěl požádat. Pokud se myší se vrzdy bude do té práče, to bude měla. Ježiši Maria. Co pak čteš? Fuj. A zase poučování. Který strašně miluju. Od koho? Nebudu komentovat radši. Je to takový ten, o kterém si říkala před chvilkou, než jsme teďka ve střihu? Ano, přesně tak. Ja, dobře, dobře. Tak jo, tak já vím a vy nevíte. Moment. Jo. Skype. Ježišmarja. Si koupím brnění zatím. Tady toto. K základní. No a ty jako neříkáš něco mně jako, nebo něco takového prostě. Jako že bys si chtěla něco naučit? No jako že koupit třeba. Kolik máš gemů, teda goldu? 45 už jenom. Protože já mám, no to ti přibývá, ale já mám totiž jakože zvýhodnění takové.
že na začátku každé rundy tak dostanu tady ještě o jeden gold navíc, plus ještě tady jsem zabil nějakého zombíka, tuším. Takže já jsem měl trošku více, ale na teďka zajdu do baráku a řeknu ti, co Maria. Potom mohla koupit. Jako, já jsem viděla toho týpka jako zombíka normálně. Jo, to je tady taky, no. Ježiš, já jsem ho chtěla zabít, chodáka, tyjo. To by se stejně nezabila. Ale klikni na to zlaté to. No. A máš tam výběr různých mečů, oni jsou různě oenchantované. Ano, ano. Takže to je taková jedna možnost, asi můžeš toto. Máš tu buď to na fire aspect, nebo na sharpness. Potom tak brnění, počkej, je tady nějaký... Jo, zase, tyjo. Co to je? Ej, ty blaho, ty zombici! Tak to ne, no, se podívej tady. Hlavně jste nepouštět, neotevírat dveře, večo. Jako, a oni tady nejsou okravy, tak... Jo, tak dobrý, oni zmizeli. Tak se sem ani nedostanou, že jo? No, nedostanou, no. Jo, v tom je ten barák dobrý, už jsi si na to vzpomněl, nejsou tady v okna. Tak to je mazec. Je nás poslední šest. Bacha, bacha, bacha. Oni, pokud jim nikdo neotevře dveře, jako třeba z vampír nebo někdo z nás, to. A na konci každé rundy, které už teďka jdou hodně rychle ty rundy, tak oni zmizí ti z našeho okolí nejbližšího. No, ale potom tak tam máš ještě brnění. Jídlo, takže pokud máš málo jídla, tak se to můžeš dokoupit. A poušně, jakože instant heal a podobně. Jo. A zlatý jablko a vampír je tady. To jde blbeč. Blbeč. Blbeč, to je jasný. Je nás posledních pět. A my jsme tři tady. To je dobrý, tak že asi, jsme tři tak tady. Tak asi fakt jakože vyplatí se tady prostě stát. Co dělá ten týpek? On tam zavírá vampírovi. A já si musím koupit nějaký lepší meč. Chci si koupit nějaký lepší meč. Ježíši Maria. A to jsi zrovna něco kupoval. Koupil jsem si nějaký meč, ani teďka nevím jaký pořádně. Jo, s knockbackem. Jo, tak ještě knockback si tady můžeš koupit. Ježíš, fuj, to je humus. Co pak, bojíš se? Bojíš se? Mhm. Jak si nasadím brnění? Normálně klikneš... Ty varo, já mám jedno svědíčko. Ej, kryjte mě, já si potřebuji koupit instant heal. Jo, dobrý. Kryju tě. Ježiš, pacha. Brnění normálně prostě... Držíš shift a klikneš na to, zombík. Kolik máš životu? Celý srdíčka, ty brďo, já jsem teď chtěla říct. Ještě ty pumpkiny, to je hnusný. Prosím tě, co to tady je, jako je za... Co? Za ty zombíky. To je... část těch 64 zombíků, co jsou na celé mapě. Bacha, bacha, už je tady. Já jsem připraven. Já mám knockback, takže... Oni nemůžou otevřít dveře? Zombíci ne. Zombíci je můžou pouze rozbít. Ty varuje no. Po mně skoro. A já jsem mrtvá. Já jsem byl... Tak jsem byl třetí asi, no. A já jsem byla... A to jsem hodně svejil teďka. Já jsem byla čtvrtá asi. No, já si myslím, zemřel jako buď to poslední z toho baráku, nebo předposlední, no. Myslím, že ty jsi zemřela dříve než já. Mhm. To dělám... No. Mě úplně zabil. Jo, asi to, jo. Mě úplně zabil. Úplně prostě na 100%. Jsi prostě úplně mrtvá, no. Není trochu živá. Mm-hmm. No, to je pech, no, potom. Jako lepší než neživá, že jo. Nebo nemrtvá, nebo co to byly různě za ty hororitky, jo. Jinak nemrtví versus vlkodlaci a takovýhle ty prostě jakože versus něco, no. No jako, co jsem to chtěl říct, já jsem to teďka zapomněl. Jo, omlouvám se, pokud jsou moc nahlas zvuky, ale já jsem to zase přinastavoval. A navíc tady na tuhle z tu hrobě podle mě měly být hodně, hodně slyšet. Mhm. Tyjo, těch zombíků tady. FPSka z toho jak klikli. Co tady dělá?
Klikli mi v FPS. Já letím. No, protože jsi to skončilo. Aha. Ale musíš se aspoň podívat na tu mapu, to je úplně zajímavý. Mm-hmm. No a takže toto bude asi všechno z tohoto polospeciálu. A hlavně z takové děkovačky, ve které jsem ani moc neděkoval. Za 50, zároveň i 60 odběratelů. Takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud se vám video nelíbilo, tak si klidně dejte i ten dislike, ale napište mi, proč se vám nelíbilo. A bratranče, ty už sakra přestaň dislikeovat. Jo, jako prostě. Jo, je to už trapný, jako. Víš co? Tak. No a a to už je teda asi všechno. Doufám, že se vám teda video líbilo. A nebudu už to znovu opakovat, takže ahoj. Jo, čau, ahoj. Ahoj.